Krásný den, milé tvůrkyně. Vítám vás u dnešního rozhovoru v rámci konference o tvůrčím podnikání a tentokrát si budu povídat s Hankou Klejnerovou, maminkou 4 dětí a designérkou a krejčovou dětského oblečení. Ahoj Hani, vítám tě na konferenci. Ahoj Beru, všechny ženy vás zdravím a děkuji za pozvání. Tak a dneska to bude určitě zajímavý i z toho důvodu, že nahlídneme do toho, jak kloubit podnikání právě s dětma. A není lepšího příkladu, než se zeptat maminky se 4 v podstatě ještě malýma dětma, že jo? Protože tady některé tvůrkyně už děti mají odrostlé třeba, nebo děti třeba nemají. A ty máš relativně 4 malý děti. Jak jsou starý? Nejstarší teďka bylo 10, pak 8,5, čerstvých 5, no a malý je teďka 14 měsíců. No, hustý. Takže nejen jak podnikat s miminkem, ale celkem se 4 dětma. Že jo. Hani, jak dlouho vlastně tvoříš to oblečení pro miminka, ale i vlastně pro dospělé, že jo? Zakázkovou výrobu děláš. Okay. Pojď mi říct, jak dlouho to děláš a co všechno děláš, co vlastně obsahuje ta tvoje tvorba, pro koho tvoříš, pro jak starý děti, jestli tvoříš pro dospělí a tak dále. Pojď nám to trošku představit. Jak dlouho? Jo, teď to budou asi plus minus 4 roky, co jsem šila něco pro kamarádku a byla jsem u ní na kafi a zrovna jsme i přemýšleli, že malýmu, že jo, Páťovi byl už 1 rok a čtvrt, takže za chvilku do práce. No a ona, tak proč nešiješ, vždyť to máš úplně úžasný. No tak jsme se tak celý to kafe dohadovali, že jako přece v téhle době asijský nejde se živit šitím. Takže já jsem vlastně obnovovala celý živnosťák a začínala šít jenom proto, abych jí dokázala, že to je nesmysl. Že se tím prostě živit nedá. Prostě taková uzavřená sázka. Ty sukně jsem jí tehdy pak šila ještě jednou, protože jedný přijela druhá kamarádka z Plzně, taky je okamžitě zabavila. Takže... To je hezký. No takže tohle to byl takový ten první impuls k tomu s tím začít. Prostě. Jo, já jsem regulérně začala, abych jí dokázala, že to je prostě nesmysl, že to nejde. A končila ten první rok v plusu. Hezký. No a 3 měsíce na to už jsem byla na prvních trhách. V červnu nějak. To jsem na trhy pak jezdila s čelenkama a gumičkama plus ponečky do vlasů, jenom fakt takový drobnosti, jako aby lidi nemuseli moc utrácet chudáci, když už přijeli na trhy. No a abych do toho nevrážila peníze, tak jsem hodně dlouho šila jenom na zakázku. Když si někdo něco objednal, poslal všechny peníze a teprve pak jsem objednávala materiál. No a to bude asi 1,5, 2 roky zpátky, kdy už jsem tady měla takovej zbytků. Hodně dětského oblečení, říkám, co s tím, to je akorát tak na bodíčka, možná tepláčky, jako nic se z toho pořádně už udělat nedá. No a říkám, no co, když už jezdím na ty trhy, zkusím to, našila jsem to, sice jsem to několik trhů vozila jenom sebou, lidi všechno jo, úžasný, no ale nikdo nic nekoupil, no to taky nebylo za 100, že jo. No ale pak se to najednou na podzim rozjelo, šiju a jsem šťastná, protože jako kdyby tohleto nedopadlo, tak jsme byli asi dost finančně v háji, protože vlastně najednou se objevilo to 4. dítě, a který nikdo neplánoval. My jsme chtěli děti 2. 2 a jsou 4. Jo, oni se prostě regulérně se nějak objevili a nikdo neví jak, ale už prostě, když už se stalo, tak máme 4, no. No, jasný. Ty vlastně, že jo, jsi to zmínila, že jsi začala před 4 rokama, ale nejmladší Verunce je teď 1,5 roku, že jo? Nebo necelý 2 prostě. No 14 měsíců tu máš
listopadová je, takže... No, tak to ještě není ani rok a půl, no, v podstatě roční dítě, že jo. No, takže prosím tě, a jak jsi to teda dělala, když ti do toho přišlo to další dítko? Ty jsi tady něco rozjela, teď o to začal být zájem a teď si do toho otěhotněla. Jak jsi k tomu přistupovala? No, tak jako hodně mě mohlo ze začátku omejvat, protože ano, přesně, já jsem ještě ke všem otěhotněla v době, kdy jsem na částečný úvazek do té doby chodila do práce asi 10 hodin v týdnu a ze dne na den jsem odešla, protože už jsem na sebe nenechala řvát. Mm-hmm. Rozhodla jsem se, s manželem jsme to probrali, že do toho kopneme, do toho podnikání pořádně. A já fakt budu čistě jenom podnikat a už nebudu žádný zaměstnanec. A do měsíce jsem byla těhotná. Což pro mě znamená prostě absolutně konec, protože já 9 měsíců ležím, zvracím. Jo, takže to byl opravdu rok, kdy jsem stála vesměs, ale nemohla jsem si to dovolit úplně z finančních důvodů, takže jsem tady jako vždycky minutu šila, 10 minut se zpamatovávala. Na barový stoličce jsem tady byla u střihacího stolu, abych vůbec něco udělala. Na trhy se mnou od té doby standardně jezdí manžel, takže se naučil stavět stánek, rozvěšovat zboží, i jakž takž prodávat. No a nějak jsme to ustáli, jako finančně to nakonec skončilo v plusu, ale bylo to jako teda nic moc, no ale podnikání to ustálo a pak jsme začali hned na jaře zase s malou na velikonoční trhy, když jí byly 4 měsíce a od té doby to frčí neskutečně. Nevím, jestli jak jsou všichni na stánku. A teď se ti víc prodává, kde nejvíc získáváš zákazníků, teda je to na těch trhách? Nebo máš stálou klientelu, která už ti třeba napíše do zprávy, potřebuji něco ušít, nebo jak to teďka chodí u tebe? Úplně teď aktuálně finančně nejlíp asi ty trhy. A z toho zakázkového šití je to opravdu, jak jsi teďka řekla, zejména ta stálá klientela, kdy se prostě ozvou, dítě mi vyrostlo, z velikosti potřebuju velikost další. Teď zrovna tady mám na 25-30 kousků v oblečení, velikánskou hromadu pro jednu paní. Noví zákazníci teďka v poslední době moc nejsou. Nevím, jestli je to tím, že obecně by nebyli, nebo že to k sobě nějak nepřitahuju, protože jsem toho od září měla dost nad hlavu a vím, že bych na to neměla prostor, ale... Jo, to si často brzdíme, ano, sami, když není ten prostor. A pak se musíme zamyslet nad tím, jestli těch víc zákazníků potřebujeme, anebo nám stačí to, co máme a pokud nám to nevychází finančně, tak si třeba jinak nastavit tu cenotvorbu. Jo. A já určitě doporučuji vždycky nejlíp, a ty to máš krásně nastavený, vlastně udržovat si ty stálý zákazníky, kteří se k nám vrací. A u toho dětského oblečení je taková výhoda, že ty děti vyrostou a ten člověk se k tobě může zase vrátit a objednat si prostě tu o velikost větší, což je nesmírná úspora prostě času a úsilí. Protože vím, jak mě to vyšťavovalo, když potom už se musela řešit v oblečení třeba na 3 děti, že všechno se nepodědilo, něco ty děti třeba unosily jako úplně. A teď třeba na nějakém e-shopu nakupuješ a oni tam mají velikosti jenom pro jednoho a pro dalšího seženeš na dalším e-shopu a pro třetího zase na dalším e-shopu. A to je fakt jako něco šíleného. Takže jako nabídnout rodině to, že ty děti oblíkneš a že je jedno, kolik jich mají a jakou velikost potřebujou a že si klidně u tebe můžu objednat třeba tepláky, které mi přijdou za půl roku, jo, tak mi přijde naprosto geniální a úžasný, že vlastně ušetříš spoustu času těm lidem a hromadu energie a hromadu nervů, protože taky, co si budeme povídat, že jo, třeba zkoušet v oblečení s dětma, kdo vyzkoušel, tak ví, jaký to je a není to úplně med kolikrát a taky to, že člověk třeba nenajde na ty svý dětičky v obchodě to praví, že jo, tepláčky je buď škrtí, anebo jim naopak padají, podle toho, jestli máme doma zrovna Vizáblíka, anebo pěknýho Michelinka.
A to ty můžeš vlastně lidem vyřešit, tady to vlastně takovou jakoby zakázkovou výrobu, že jo? Jo, zakázková výroba taky není problém. Pokud teda se nesnažíte dítě změřit stavebním metrem, taky už jsem to měla. Ale nakonec to změřit měl. Hani, tak to je asi všeobecně jako stará ta takováhle jobovka u některých lidí, protože mě se i ženy, když jsem měla fitting na dálku, tak se mi stalo, že přišla potom osobně a já jsem jí naměřila o 10 cm jinou míru, ne? A říkám, 10 cm, to je dost, tak jste to měřila? A ona, no, já jsem to měřila přesně jako pásmem, že jo, jako kovovým. Takže jako, no, to opravdu lidi, prosím vás, když svým krejčovým a návrhářkám švadlenám posíláte míry, měřte se krejčovským metrem. Nebo aspoň provázek, hele, pravítko. Jo, no, přesně. No, lepší než tyhle pevné věci. Ale tak naštěstí to bylo jenom plus minus, no. Jestli opravdu sedne ta daná velikost, tak to nějak dopadlo. Tak ono se to vždycky dá nějak upravit, že jo, naštěstí. No. A jak teďka vymýšlíš vlastně nový modely? Kde bereš na to největší inspiraci? Já vesměs asi vycházím z toho, že zrovna teď mám u sebe tu Verunku a vím, co mě vždycky u toho oblíkání nejvíc štvalo a jak tam narvat ty velké hlavičky. Jo, takže ve výsledku vycházím z toho, plus mám třeba z historie nějaký střihy, který vím, že byly strašně super, nebo že na některé mikině někde měli děti něco, co se jim strašně líbilo, tak to do toho zakomponuju. No, to oblíkání přes hlavu je pravda, že to všichni známe, že jo? Rodiče prostě malých dětí, že to děti nesnášejí. A jak ty jsi to teďka vyřešila vlastně? Ty máš taky speciální mikinky. Jo, teďka nově jsou našitý mikinky, teď se bude spouštět prodej a jsou dělaný, že vlastně úplně tady od podpaží vede křížení na obě strany, takže když ji potom rozevřeš, tak vlastně na celou šíři toho trupu, opravdu na celou šíři trupu uděláš místo. Mm-hmm. Takže vlastně bys tam tu hlavu protáhla i s ramenama v pohodě. Mm-hmm. Tudíž to nikde netlačí, netahá a nehrozí, že opravdu, když některé děti mají velkou hlavičku oproti tomu oblečení, co se standardně prodává a ta klasická díra tady na tom jednom rameni, ty 2 patentky, co tam většinou bejvají, je strašně málo. Nehledě na to, pak si to hádě zapíče. To je další věc. Čím méně zapínání tam na těch mých věcech je, tím já jsem sama osobně šťastnější. I mezi nohama jsou 2 patentky, radši větší, aby držely, ale prostě jenom 2. Takže ty máš mikinky, bodička a tepláčky? Tepláčky a z malých kousků rukavičky. Aktuálně. Super, super. A jak probíhá zakázková výroba, jako když vlastně ty šiješ pro celý rodiny? Já si pamatuju, že jsi šila i nějaký komplety na focení, je to tak? Jo, taky na focení, na svatby, k vánočnímu stromečku. Loni to teda bylo vesměs na to focení, rok předtím zase hodně jeli svatby. Nevím, to byla nějaká móda, prostě přijďte na svatbu v modrý, nebo přijďte na svatbu v měděný, tak podle toho se hodně našívalo. Ježiš, teď mám okno, na co jsi ptala? No, Anna tady na to odpověděla krásně, v pohodě. Jo, dobrý. A je pravda, že i na to focení vypadá hezky na fotce, když lidi jsou sladěný, že jo, do jedné barvy. Takže ty vlastně šiješ outfity pro každého člena rodiny, aby to měli sladěný do stejné barvy a materiálu? Jo. Ideálně jo, plus co vlastně ne, každý třeba dělal, tak vždycky měli problém sehnat, aby ladil i tatínek. Jo, jako nabídli třeba některý prodejci, udělám vám trička s potiskem, všem stejný a podobně, ale to si na svatbu nevezmeš. Takže jsem se z toho důvodu naučila dělat kravaty. Hezky. Tak to jsem ani nevěděla, že děláš kravaty teda. Jo? No. Tam už teda potom většinou jsme šli do jednobarevných outfitů, protože abych sehnala jak úplet, tak plátno,
ve stejném odstínu, to jsem pak teda ještě jezdila shánět osobně, protože přece jenom přes net to ne vždycky vypadá stejný, nebo reálně ti to přijde stejný potom ty látky. No a šila jsem kravaty. A oni jsou docela jednoduchý, jenom teda na konci to je ručně. Pokud nechceš podvádět, tak je to na konci celá ta dílka, já nevím, to bude přes metr ta kravata, určitě to je prostě ručně skrytej šéf takovej. Tam jsem si fakt pořídila už i náprstek, to nešlo jinak. Úžasný. A pánům teda kravaty a pro ženy si tvořila co? Šaty nějaký, sukně, halenky? Většinou to byly šaty, někdo chtěl sukně, že vlastní halenku měl, ale většinou to opravdu byly šatičky, no. A holčičkám pak taky šatičky, klukům, buď to malý kravaty, malýho motýlka. Pokud jsme dělali to rodinný focení, tak byly třeba pro pány polotrika. Tam většinou do kravat nešly. No ty jsi fakt jako úžasná, protože to jsou docela náročný kousky, že jo? A ne každý to v dnešní době už umí. Musím říct, že nám tady trošku to řemeslo upadá. A ty jsi se učila sama, nebo máš nějaké vzdělání? Jak jsi k tomu přišla, Hani? Já jsem vyštudovaná ekonomka, konkrétně veřejnou ekonomiku a správu. Takže si říkám, aspoň ušetřím za účetní a umím jednat s úřadama. Jo? Ale jinak jsem se nějakých těch 7-8 let zpátky naučila sama z internetu. Moje první kousky nebyly na začátku a na konci ani zapošitý, protože jsem nevěděla, že se to dělá, ale už jsem statečně šila. Hezky. A jak tě to napadlo, že začneš šít? Mě strašně štvalo pořád chodit za mamkou. A mami, prosím, závěsy. A mami, prosím, manželovi kalhoty. On je takový trošku disproporční, takový hodně do trouhelníku, menší, ale mohutný, takže prostě všechny kalhoty, všechno mu je dlouhý. Takže furt zakládá dolem. A mně to bylo tak blbý za ní furt chodit. Říkám, ne, tohle to nejde. Tady mám peníze. K Vánocům koupím si tady někde z výprodeje 1000, prostě nějaký marketový šílený stroj za 2 měsíce se rozbil. To nedal prostě. A někde ty plastové kolečka porupaly. No a hned jsem šla koupit lepší stroj za 5. No a dneska už tady mám průmyslový stroje, ale opravdu jsem začala sama a říkám, tyjo, ne, nemůžu furt chodit za mamkou, to je trapný. Hustý. Takže jsi se naučila sama podle internetu prostě šít. A pamatuješ si, co prvního si ušila? Prvního? No samozřejmě takový ty věci, co se jako první šít rozhodně nemají. Kapsáře na boty, malýmu kukličku na hlavu a ještě jsem si vlastně to celý musela vymyslet, protože prostě jsem neměla doma pružný materiál a on se mi pořád škrábal na hlavě, jak měl atopický ekzém a furt máchal ručičkama a krvavý šrámy, tak jsem vzala kus plátna a vlastně úplně jsem tak nějak od základu vymyslela, jak to ušít, aby to na tu hlavu dostal. Hele, fungovala dobře. No jsi prostě talent. To je opravdu, co vždycky říkám, že my máme na něco dary, na něco prostě vlohy, něco, co nám jako jde, je to pro nás snadný, je to ta naše zóna genia, jak se říká. A ne každý to tak má a my někdy neumíme vidět ten dar v tom smyslu, že jsme za prvý v tom nebyli vychovávaný. A za druhý nám to přijde samozřejmý. Že jako když je to pro nás jednoduchý, že přece takhle jednoduchý je to pro všechny ostatní. Ale ono ne. No a z jakých materiálů šiješ nejraději? Nebo co teďka nejčastěji používáš za materiály? Co u tebe můžeme objevit nebo si objednat? Hele, po jedné špatné zkušenosti jsem tak nějak přestala úplně šít z pevných materiálů, takže tady mám opravdu aktuálně jenom úplety, teplákoviny, pružné věci a stejně mě to prostě i baví nejvíc a jsem tam taková jakoby nejspokojenější. Neříkám, že bych neuměla ušít svatební šaty, jo, umím je udělat. Svým hokusem pokusem, ale zvládnu je. Ale nějak prostě, jak s těma dětma nejsou tolik časové kapacity, tak než se sklidníš
a trošku tu hlavu zrelaxuješ, tak už máš potom čase na šití. Tudíž jsem opravdu přešla na to, kde se cítím v pohodě a můžu přijít a okamžitě začít. Mm-hmm. A já jsem si všimla, že jsi šila, že jo? Že často používáš bavlnu, viděla jsem ale, že umíš i z merina, tak nějak jako, co z toho složení materiálového je ti tak nějak jako blízký, co ráda používáš třeba i pro své děti? Ale tak jako ten standard opravdu asi ta bavlna, snažím se to hlídat, aby to bylo, neříkám, že úplně třeba český, ale aspoň z Evropy. Jako jo, umím i z jiných materiálů, tak jako všechno je to úplet, že jo, jako tak ve výsledku to je pod tím strojem stejný. No, to zase úplně ne. Víme, že něco se šije líp, něco se šije hůř. S něčím je to větší námaha. Něco je jako divoký, že jo. Ale... No, tak tam dáš víc kolíčků, trošku špendlíku, to půjde. Jo, ten střih na to je stejný, postup je stejný. Já jsem ráda, že jsi zmínila i ten původ těch materiálů, protože pro mě je to třeba důležitý. V Asii zkrátka to nedosahuje takových kvalitů jako v Evropě, protože tady jsou standardy, které se dodržují, aby byly opravdu ty materiály nezávadný, aby ty barvy byly v pořádku, že jo, nehrozí, že by byly v Evropě prostě karcinogenní, všechno se to ekologicky likviduje, nevypouští se to někam do řeky. A v té Asii je to všechno jedna velká neznámá. A víme, že i na testech spousta toho oblečení prostě vychází špatně. Takže mně se líbí, že právě si dbáš na tu Evropu, na tu lokálnost, že ještě pro ty děti je to dvojnásob jako důležitý. Přece jenom kůže je náš největší orgán těla a ta chemie se tam dostává i z toho oblečení skrze tu naši kůži do těch našich orgánů. A pro ty děti chceme to nejlepší. Nechceme, aby na sobě nosili něco z barev, který můžou být potenciálně i karcinogenní. To určitě žádná máma nechce. Super, Hani, jak se u tebe dá objednávat, prosím tě? Jak to u tebe chodí? Tak pokud zejména jako na zakázku věci, tak stačí normálně kontaktovat do správy, kamkoliv, prostě Messenger, WhatsApp, cokoliv, koho já nevím, napište třeba dopis, mně je to jedno, já se nějak přizpůsobím. No a na to miminkovské oblečení existuje i e-shop www.exclusivebaby.cz. Prostě musela jsem to zkusit a udělat si ho, že jo, takovou radost malou. Další malý miminko. S ním bude pomáhat, no a v půlce zakládání se na to vykašlal. Takže tam máš nějaký skladovky, které se dají objednat, anebo je to na objednávku, že si něco objednám a ty to na základě toho vyrobíš? Aktuálně tam jsou skladovky. Bude tam možná i do budoucna nějaká položka na chci něco speciálního, ale prostě jedny ruce ještě jsem se k tomu nedostala, no. Takže teďka můžeme jít na tvůj e-shop a objednat si skladovku nějakou. Je to určitě. Tak? Super. No, já se zlobit nebudu. Takže tady vidíte i pod videem, potom můžete najít Haničky jak Facebook, kdybyste ji chtěli sledovat, propojit se s ní a zároveň můžete se podívat i na její e-shop a pokud by se vám něco líbilo, tak si rovnou můžete něco objednat. Pokud by tam asi lidi teda něco nenašli, tak ideálně, když ti na tom Facebooku napíšou teda přes Messenger zprávu, jestli je něco možného ušít. Je to tak? Abych tady nenabízela něco, víš, co nenabízíš? Takže tak. Ale nabízej. Promiň. Ne, říkám nabízej. A ještě mi zajímá, jak to teďka děláš prakticky s tím, aby si měla čas na práci, že jo? Protože máš muže, který chodí normálně do práce, prostě je zaměstnaný jakoby na plný úvazek. Jak ty si hledáš ten čas, jak si ho tvoříš, aby si měla prostor na to svoje tvoření? Teď přemýšlím, kde seženu toho chlapa, co normálně chodí do práce. Ten můj dělá 230-250 hodin měsíčně, jo? Jako
To je asi tak 1,5 úvazku. Jo, k tomu půl úvazku máš extra ježdění kolem dětí, protože školku mají 20 kilometrů daleko, kroužky o jiných 20 kilometrů vedle, takže takový krásný trouhelník jezdíme, opravdu jsem to počítala, je to takových 650 kilometrů týdně, co se kolem nich najezdí. Mm-hmm. A opravdu to zabere tak ten půl úvazek časově. A to už hodně i jezdí autobusem sami. Do toho vlastně malá je pořád doma, ta půjde do školky až ve 2, takže ještě tenhle rok musíme nějak přežít. No a čas na práci je tím pádem dost velký boj, protože samozřejmě jako všude to funguje tak, že prostě ta moje práce je asi nějaký bonus, který se může kdykoliv zrušit, odsunout a říct, že tak jindy, teď to nevychází. Tudíž jako jsme teď zavedli nějaký nový pravidla doma, který se hodně rychle porušovaly, takže se znova zaváděly. Ale zatím už to jakž takž vypadá dobře, že většinou, když má manžel odpolední, tak tady dopoledne mám třeba 2-3 hodinky každý den na práci. Mm-hmm. No a zbytek je, nebo když to nevychází, tak je stylem usnula, honem jít šít. A nebo tady má kupu hraček, takže já tady většinou se snažím nestoupat na kostičky, na panáčky, na autíčka, nepřizabít se u toho. Nebo mě vyhrabe úplně všechny od střižky, takže se tady můžeš pěkně klouzat. Takže pokud to jde, tak sní pod nohama, od malinka, se mnou na klíně u stroje, jo, což nikdo potom nechápe, když já na malý dítě prostě roční houknu ne, že ono opravdu něco nechá. Já říkám, ale ona to musí umět, protože prostě sedí u průmyslového stroje a kdyby ty prsty strčila pod ty jehly, tak skončíme ve špitále prostě bez prstů. No ale jo, je to prostě 5 minut tady, 5 minut tamhle. Někdy to jde líp, někdy hůř. Jo, to známe všechny, že jo. Někdy to jde líp, někdy hůř, přesně tak, ale teda zvládáš to skvěle. Líbí se mi, že jsi nastavila i ty pravidla. Ono je důležitý přesně si tam ten čas jako najít a naplánovat a nečekat s těma dětma, že nám ten čas nějaký zbyde, protože ten nám zbyde většinou v momentě, kdy už jsme tak unavený a měli bychom jít spát. I když ty asi občas děláš i v noci, že? Já strašně ráda dělám v noci. Já nevím, já prostě žiju o 4 hodiny špatně. Já bych chodila spát ve 3 a vstávala k obědu na vaše hodiny. A pro mě i třeba pro bráchu je to strašně příjemný v tomhle systému fungovat. Jenomže prostě ve škole to nějak odmítají pochopit. Jo, a někdy je tam prostě musím vozit já, jo. Takže ano. Jako vstát v těch 7 ráno, abych tak jako koukla, jestli se tady všichni nachystali a nahnala je do auta, jo, to je hrozný boj. Jo, my sovi se furt musíme přizpůsobovat nějakým skřivanům. Ale na to je dobrý to podnikání, že potom, když potom ty děti jsou jako větší a nepotřebují tu naši péči ustavičnou, tak si to můžeme dělat podle sebe, že jo? A začínat si ten pracovní rytmus, v kolik bude potřeba. A každý malý dítě jednou vyroste, takže ženy, je tam určitě světlo na konci tunelu. To se rozhodně nebojte. A já jsem se chtěla ještě něco zeptat a teď mi to úplně vypadlo. A tak jsem si říkala, že to má být konzistentní, teda důležitý, jako by to zaznělo, a nemůžu si vzpomenout. Tak já se tě, Hani, zeptám, jestli by si něco zkázala tady ženám na konferenci, který třeba chtějí začít takhle jako tvořit. Nějakou radu nebo něco třeba, co ze svých zkušeností můžeš doporučit, nebo naopak doporučit se tomu vyhnout, nějaký moudro. Moudro? Prostě nějak začít. Fakt neřešit, jestli to je úžasný, dokonalý, jestli se to všem líbí, hlavně jestli se to líbí rodině. A prostě nějak něco někde začít, pokračovat a zkoušet, protože čekat na to, až to bude dokonalý, až člověk bude mít čas, až bude mít finance, tak to nebude mít nikdy.
prostě si to musí vytvořit, tohleto úžasné prostředí. Přesně tak. Jo, a já jsem si vzpomněla, co jsem se chtěla zeptat, že ty občas natáčíš i živáky na svém Facebooku, abys lidem představila, co tvoříš. A tu Verunku tam máš prostě na klíně. A to mi přijde fantastický, že ukazuješ tím ženám, co je možný, že dítě není brzda a že to není překážkou pro to, aby jsme se zrovna teďka vzali tu sílu a natočili ten živák, nebo prostě možná to není živák, možná je to video ze záznamu, teď nevím. Většinou ze záznamu, protože víš co, já už si občas neuvědomuju, že jdu kojit a jak ona se hrabe do výstřihu, tak já tak nechci, aby zase všichni viděli všechno, jo. Takže živák jedině, když už nemám místo, kam bych to video uložila. Jo, dobrý. Živáky jsem začala natáčet, protože mi došlo místo v telefonu. Já fakt neměla místo v telefonu, tak mě nezbylo nic jiného, než to udělat jako živák. To si napíšu, hala. Ale jinak s těma dětma opravdu to radši předtáčím, nehledě na to, že nikdy nevíš, kdy prostě přijde teď v lednu ta důležitá otázka, jestli až v srpnu pojedou s babičkou a s dědou na dovolenou, tak jestli si potom můžou zbalit tohle či tamto tričko. Jo, jako... Krásný. No, jako opravdu mně se líbí ta tvoje houževnatost a že si jdeš za tím svým snem. A že víš, proč to děláš, protože to je to nejdůležitější, když máme svý proč, že třeba chceme být sami svojí paní, že nechceme chodit někam do práce na přesnou hodinu, že si to chceme řídit podle sebe a že v tom podnikání je daleko větší jistota než v zaměstnání, de facto. Já jsem to nedávno vyprávěla v jednom živáku, a ty jsi to možná slyšela, že jo, to bylo dneska, a že jsem zažila v práci, kdy už já jsem teda byla na mateřský dovolený, v jeden den dostali 4 manažerky prostě padáka na hodinu bez jakýhokoliv odstupný, byly ze dne na den bez práce, protože ta firma prostě to vyhodnotila v nějaký krizi jako nejlepší řešení finanční úspory. Jo? Nedostali odstupný nic, ze dne na den prostě přišli o práci. Což ve finále, když podnikání si děláte dobře, tak se vám tohleto nestane. Tam vždycky víte, že můžete někde nějak si vydělat ty peníze a když třeba nevyjde něco, vyjde zase něco jiného. Je to proměnlivý. Když nevyšly jedny trhy, vyjdou třeba další. Nebo si prostě budujete komunitu na sociálních sítích, na svém Facebooku a pak těm lidem tam můžete nabídnout, co tvoříte. A když se nelíbila třeba jedna kolekce, tak se bude ale líbit ta další. Nebo to nevidělo dostatek lidí, protože bylo zrovna hezký počasí, ale ono to k ním zase doputuje. Takže vždycky tam jsou nějaké možnosti, jak z té situace nějak vybruslit, jak to změnit, jak to zlepšit, ale důležité je vědět vlastně, proč to děláme, proč si zatím jdeme a být trpělivý. Být trpělivý a když přijde nějaká první překážka, tak se z toho nehroutit, protože tohle je to, co dělí úspěšný od neúspěšných. Že ti úspěšní to nevzdali při těch překážkách. Protože oni vždycky přijdou. Vždycky přijdou nějaký výzvy, bez toho prostě se ten život vlastně ani neděje. To bychom mohli umřít, jo. Neměli bychom žádný výzvy, my bychom se tady ve finále možná unudili tím blahem. A to ještě ve finále tady žijeme dost blahobytný život v Čechách, ať si to uvědomujeme nebo ne. Takže tak. Haničko, já ti moc krát děkuju, že jsi tady byla dneska s námi, že jsi nám tady pověděla něco ze svého zákulisí. A kdybyste měli na Hanku jakýkoliv dotaz, tak ve facebookové skupině běží Vlákno vlastně a můžete tam Hance položit dotaz nebo jenom napsat vzkaz, kdybyste měli chuť a vidíme se u dalšího rozhovoru. Tak jo, děkuju Hani, měj se krásně, ahoj ženy. Taky děkuju, ahoj. Pa.